Právě se nacházíme v Hradci Králové, kde probíhá soustředění českého volejbalového týmu a vedle mě sedí univerzálka Aneta Havlíčková. Tak Aneto, vy se připravujete už několik týdnů tady v Hradci, tak mi řekni, jak probíhá vaše tréninky a na čem nejvíc pilujete? Tak myslím si, že hodně je to na souhře týmu, celkově na veškerých, jak obrana, blok, útočná síla. A snažíme se to dát dokupy, aby nám to klapalo na tom hřišti, takže si myslím, že ta souhra týmu je to nejhlavnější. A samozřejmě ta příprava není lehká, pracujeme hodně, ale myslím si, že v konečném výsledku to bude znát. Za týden vás čeká kvalifikace v Brně, tak jak pohlížíš na soupeřky? Myslíš si, nebo víš, který soupeřky jsou třeba pro vás nejtěžší? Tak já si myslím, že to není úplně jednoduchá skupina. Všechny týmy mají svoji kvalitu, ale myslím si, že rozhodující zápas bude proti Bělorusku, který bude asi nejtěžší a který máme jako poslední vlastně v Brně. A ten si myslím, že bude rozhodující, protože přece jenom, když se člověk podívá na ty tři týmy, tak Bělorusky by měly patřit k těm nejlepším. A sama, když máš volný čas, tak jak ho vyplňuješ? Tak já po nejvíce asi se ho snažím trávit s přítelem, s pejskem naším. Když má přítel volnočný v práci, tak většinou jsme spolu. A pokud je v práci, tak mám jakoby čas na sebe, tak možná nějaký kamarádi, kamarádky s rodinou samozřejmě, protože přece jenom člověk přes ten rok je celou dobu pryč. Takže ta rodina a přítel jsou asi na tom prvním místě. Tak jak jsme slyšeli, máš teda přítele, tak jak to budeš provádět, když budeš vlastně příští rok odcházíš do Itálie, tak plánujete nějakou rodinu nebo chystáš se tam zůstat? Tak my jsme s přítelem spolu už strašně dlouho, takže už víme, co chceme a jak to pro nás je a vlastně celou dobu jsme byli v cizině spolu až na poslední dva roky, ale myslím si, že po tu dobu, co jsme spolu, tak i tu vzdálenost zvládáme celkem v pohodě a víme, že to nebude natrvalo, že za nějakých pár let prostě já přestanu hrát a budeme spolu, takže si myslím, že v tomhletom nemáme problém a myslím, že nám to klape a bylo to vidět v těch posledních dvou letech, že se to dá zvládnout. Takže svatbu děti zatím ne? Svatba v plánu je, ještě přesně nevíme na kdy, ale přemýšlíme o příštím roce a myslím si, že děti na to je ještě chvilka času.